Takže čau všichni, dnes hraju s Matýskem v Robloxu, hrajeme Squid Game Season 2. Pohodlně se usaďte, dejte odběr a like a jdeme na to. Takže co tady budeme dělat? Budeme tady hrát Squid Game Season 2, je to o Squid Game, kde prostě viděli jste asi novou řadu. Squid Game, tak je to o tom, že tady prostě děláte hry a když prohrajete ve hrách, tak prostě zemřete. Tak jdeme na to. Tak pojď jdeme, Matýsku. Tak jo. Kámo, to je crazy, jak je tady hodně lidí, co? Jo. To co dělají, oni skáčou normálně. Jak kámo skáču, jak to? Jako pán Monkey, kámo. Jo, já taky. Tak jo, jdeme se zapojit. Ne, tak nic, no. Ty kokos. Takže už začínají hry, ty vole. To je budíček. Kde jsme se to ocitli, ty jo? No. Ne, já už jsem tyhle hry hrál. Pane bože. Ty bude červená zóna, ne? Asi jo, no, mám pocit, že jo. Oh no. Jo, červená zóna. Oh no, mate. A sakra. Pěkný režim teda, co? Jem. Ty vole, to už začalo Běžím. jo? To je fakt. Může, pojďte. Sakra, a to běží nějak rychle, co? Ježišimara, teď se nikdo, no. Kde jsi, Matýsku, kde jsi? Dobré, jsem tu. Aha. Lights off. Počkej, ne. Tak jdem se na někoho spiknout, na koho se jde spiknout? Tady, počkej. Někdo chce alianci, já ne. Jo, já neberu tak teď nic. se budeme boxovat, no. Tak pojď sem, vole. Pojď sem. Já ti ukážu. Ukážu ti. Hej, ne, kámo, ne. To je blbý, mě omráčili na 5 sekund. Aha. Tak to byl dobrý buk, no. Zabijem ho. Ty. Hej, holka dead, skoro holka dead. Ne. Kamo, jo, já jsem ji omráčil. Dobrý. Holka skoro dead, ale i tak, no. Já úplně do všech biju. Já taky. Já už mám tak kámo čtvrtý knockout prostě. Au, ne, prosím. Toho zabiju. Pomoc. To je nějaký kapibara. Pojď sem. Pojď sem, holka, Lights off, ještě jsou. Tyjo, to je crazy normálně. Pomoc. Já se bojím tmy. A já už jsem tyhle hry hrál. Jedna holka dead. Co je ty nube? Já jsem tady zranil toho bacona. Pojď sem. Bum. Po mně jde černoch nějaký. Ty vole, tohle je 18 plus normálně, tohle je 18 plus, tahle hra. Ne, není. Tady to je... No, kamo, mě to nebaví ty Six Flags. Sakra. Mě to Ale určitě nepůjde. dostali jsme těch 50 cookies, nebo co to je? Sušenek, 50 sušenek jsme dostali. Já jsem tady hned vybral koně, nice. Jo, teď jsou kohne. Pojďte do group. Jo, jakože se asi máme, jako to. To prosím, ať jsem s tebou, Prosím. Ukáž? Jo, ne? Asi jsme, ne. Jo, teď musíme čekat, než půjdou oni, pak půjdeme my a pak nás to nějak rozdělí asi. Jsem to tak pochopil. A až to oni dohrajou nebo zemřou, tak pak půjdeme my, nebo to. Ono se to rozděluje samo, víš. Takže Bůh ví, kdo půjde jako po nás, nebo po nich.
Mhm. Počkej, pitnej režim. Víš, co se říká? Žádný peníze nejsou zadarmo, vole. No, takže to musíš odehrát hrama. Ne. Ale tam... Jenom aby lidi věděli, ne, že jsem na Dramu Shop, protože... Jo, Je tak. je na druhém účtě, protože na tom jeho hlavním Matýsek má ban, takže je na tomhle, to je jeho náhradní. Takže jenom abyste to věděli, že tohle není jeho hlavní účet. Takže... No prostě to také nevypadám, no. No. Kámo, ale oni to nějak jako dělají pomalu. Kámo, z ním zbývá jenom 40 sekund prostě. No oni to je budou málo. asi eliminováni, takže... Jo, tak. za chvilku budou, no, si myslím. No, ještě tam to, ale to nevím, jestli dají. Ty kokos. Tak to je crazy. Ale jako dobrý. Kam tady všichni skáčou jako opice, ten týpek žlutý. No, hlavně to, no. Jo, no. Kámo, to vypadá fakt divně. Taky 18 plus, taky 18 plus. Capek napsal GoTube. GoTube. On chtěl napsat good job. No, tak jsou Jajda. všichni 4. Jsou asi eliminováni, Jo, no, asi eliminováni. No, sakra. Všichni 4 byli dead, no, tak super. My jsme jenom 3, kámo. Ukáž. My jsme jenom 3, proč? Počkej, vy jste na ty druhý, nebo? No, my jsme jenom 3, kámo. Kamo, a ty jsi se mnou teďka? Ne, Ty, tak to je divný. my jsme prostě jenom 3, vole. Teda. Yes, já jsem Nice. podla... Na první. Já jsem jako poslední skoro, já jsem jako čtvrtý, jo. Tak ta týpka ta si odpala. Nebo kde to bylo? Vidíš, my jsme jenom, kámo, 3 prostě. Jo, protože oni to asi lívli, no, nebo ten týpek asi nebyl. Kámo, to jsou nubíci. Nejsou, kámo. Třeba už to nechtěli hrát, já nevím. A nebo jsou jenom neviditelní, protože já je vidím někoho A tady. jo, kámo, tak co to je? Já to tady prostě taky mám. To není, je to hacker, kámo. Vidíš, on tady píše prostě a je neviditelný. Mhm. Kámo, okamžitě chci vědět nick prostě. Tam, co? Kurňa. Co? Kámo! My jsme jenom 3, fakt. Ale Yes. je to tě dám od znovu. Kámo, já to budu mít skoro hotový. Jo. Počkej, ta holka. Kámo, jestli to teďka... No. On to zkazí, ten noob. Kámo, on ten... cheater, kámo, hraje za mě. Co to je? Ten hacker hraje za mě! Kámo, co to je? Do prdele. Yes! Dali jsme to, hej. Vyhráli jsme. Koláč 693, kámo, stejně prostě jmenuje ligy. GG. Já jsem koláč, kámo, ne, kecam. Jsem mrtvej. Nevá. Tak já pro tebe zemřu, kámo. Že jsi to ty, kámo, na týsku. Jestli to dá Toto Squid Game, tady jsou nějací asi něco prostě 3 tak. Aha. Hej, ale lidi, jestli dostáhneme 1000 odběratelů, tak budu dávat gifty náhodným lidem, udělám soutěže a budu dělat gifty. Takže jestli dostaneme 1000 odběratelů, tak budu dávat gifty, takže robuxy a takový. Možná i pravý peníze. Klidně hrej. Klidně hrej. Dinga dinga dí, da dinga dinga dí. 3, pojďte. Počkej, ještě ne. Já už jsem tyhle ty hry hrál. Jo, to byl ten Gihun, ne? Mhm. Pojďte 3.
Ne. Ukáž, jsou tady 3? Kamo, kde ten, jo, 3, už jsme tady. Dobrý. Kámo, počkej, já tam můžu jít? Já jsem to nějak zabugoval. Mhm. Já jsem šel prostě do ostatní místnosti. Oh. Kámo, tak asi jsou dead, no. Jo, jsou dead. Ježiši, A chudák. dokádo. Kámo, tak ten žlutý tady dobře trolí, jo. Kámo, mě se hrabe pomoc. Kámo, mě taky, no. Jako já ji poslouchám furt, kámo, a hrabe mi z toho pěkně, no. Zase 3, kámo, tak jako. Kámo, já už tady nechci s tím úchylem žlutým, kámo. Ale že ten žlutý kámo, on má nějaký dobrý skin, kámo. Sakra. Takže s ním bych šel, kámo, s ním bych hrál, kámo. Jo, je pravda, že má hezký skin, jo, ale. Ne hezký skin, ale má tu baseballku na jako skinovou dobrou. Má no. Kam co dělat, jo? Pane bože. Ty co dělá? Ano, dělá taniny. Kámo, tak tady zase... tam prostě odpadla, kámo. To je prostě 18 plus, kámo, tady i hřvou prostě. Kámo, tak tohle je dobře postihnutý, ty jo. Nice. Jaj. A teď jenom spadneš. Jo, tak tam asi měli být 3. Kamo, ale nás tady nějak málo, ti řeknu. Jako. Ten žlutý umřel, bohužel. Jo no. Kamo, samý holky tady prostě. Já samý chlap, a tady samý holky. Fero. Třeba nějaký tady Satan. 3. Ježiši. Nevím, nechci to číst, prosím, nechci to číst. 2 hráči, Jo, dobrý, jsme tady zase všichni. Víš, že ale to byl přesně počet, takže ona mají tam. Jo, dobrý. Kamo, už mám 2170, už víc, 2320, mám cookies, takže to znamená jako, že něco jako coiny, nebo peníze. Cože, oni zemřeli. Počkej. My jsme tady 3. Tady se rozhodne to, ne, kdo vyhraje. Asi jo, no. A nebo ne. Sakra, já už vím, co bude. No. Vy se budete mlátit na záchodech. Přesně tak, to je blbý. Takže teď, jestli zemřu, tak prohrávám celou hru. Ach, sakra. Nech se, aby se pobili. Jo, to je pravda, já nechám. Oni se určitě pobijou. Kam šly ty holky? Bacha. Ale oni se zavřeli na záchodech. Pojď sem. Já ji zabiju, počkej. To jsou nubíčkové. A na tam prostě kouká na záchod, víš jak? Jo. Jo, vy se máte pobít, ne že kámo budou kempit, kámo. To je pravda, jako no, oni se tam zalejzávají, no. Ukáž, je tady někdo ještě? Kámo, tak by ta typka zemřela? Počkej, teď jsme tady jenom 2. Do prdel. Tak teď je to kdo z koho? Pojď sem! Já to vyhraju! Pojď sem! Kámo, trošku mi chybí. Chybí mi do toho, aby jsem jí toho zabil, kámo. Aby byla dead. Pojď sem. Ne, já ji buchnu přes stěnu, přes stěnu.
Kámo ne, tak to je blbý no. Já napíšu, že camp. Kámo, ty dáváš No. report? Ne, nedávám mi report. Za co? Já nevím. Počkej, ty jsi vyhrál? Ne, ještě ne. Ale málem jo, kdyby jsem jí zabil. Jo, to je ta hra se zbraněma, kámo, tady budem se střílet prostě. Počkej, jo, tady je. Kámo. Yes, vyhrál jsem lidi, vyhrál jsem. Jo. Lidi, vyhrál jsem. Ty jsi mě pomstil, o můj bože. Tak já se s vámi loučím. Zanechte odběr a like. Zatím zdar. Čauko.